Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dalšího nového videa a tentokrát to bude takový kratší video a to bude video i se soutěží, takže určitě si počkejte do konce a bude se jednat o nové produkty značky Avon. Možná jste si toho všimli i u některých blogerek třeba na Instagramu, že Avon přichází s novou řadou a tou je A New Perfect Skin. Je to vlastně řada, která je inovovaná, původně to byla Avon Vital a je to řada, která je určená spíše pro takovou mladou pleť, mladší pleť. A v nabídce mají jak denní krém, noční krém, oční krém, nebo i BB krém, tak ale i jednu novinku, kterou vám ukážu teda za chvilku, ale nejprve teda po pořadě. Mně balíček teda přišel takhle nádherně zabalený, v takovýhle krásný krabici a je tam vevnitř ještě růžový papír. A první je tady ten denní krém, je to teda Wake Up Cream, má SPF 25, což je super, protože ta pleť je potřeba chránit a mělo by to rozjasňovat, vyživovat, samozřejmě hydratovat. Takové ty požadavky té mladé pleti. Co se mi líbí, i je to balení, že je takhle vlastně v takové tubičce. To se mi taky moc líbí, že to není klasicky třeba v tom kalíšku, že do toho nemusíte sahat, takže i z hygienického hlediska je to úplně perfektní. A ten krém je velmi příjemný, je takovej lehoučkej, má lehkou texturu, co musím taky pochválit, je krásná vůně, voní to tak svěže, jemně jako nasládle, tak mladistvě, prostě tak, jak je ta řada celá koncipována. Druhým produktem je teda BB krém a to je teda Beauty Balm Cream a ten má SPF 20, takže vy si můžete vybrat, jestli chcete mít buď třeba ten BB krém, anebo jenom pouze třeba ten denní krém. Tenhle ten BB krém je teda v jednom odstínu, odstín light a měl by se teda přizpůsobovat pleti. Opět má mít takové ty benefity, jakože by měl zhydratovat tu pleť a vyhladit pleť, sjednotit samozřejmě tón té pleti a taky by měl zmatňovat, tak se na to pak podíváme v další části ve videu. Opět jinak balení takhle v tubičce, to se mi zase líbí a má to teda 30 ml. A právě na začátku zmiňovanou novinkou, s kterou přišel Avon, je tady ta pleťová voda, bych řekl, a je to Daily Skin Boosting Splash. Je to teda vhodné pro všechny typy pleti a opět by to mělo tu pleť perfektně hydratovat, mělo by to sjednocovat barevný tón pleti při pravidelném samozřejmě používání, mělo by to vyhlazovat tu pleť a je to taky díky tomu, protože tady to tonikum obsahuje aha kyseliny, samozřejmě ne v nějaké extrémně velké koncentraci, aby to zase nějak nepodráždilo tu pokožku a mělo by se to aplikovat vždycky na vyčištěnou pleť před aplikací vlastně denního přípravku, nějakého denního krému. A co je takovým benefitem, nebo co vlastně je zvláštní tady na té vodě, je to, že vlastně by to mělo plnohodnotně nahradit pleťovou masku, takže by to mělo mít účinky pleťové masky a je to i ta rychlost, protože celá ta aplikace by měla trvat pouze 15 sekund. No a teďkon přejdeme k druhé části, kdy si některé ty produkty teda vyzkoušíme. Vyzkouším teda nejprve tady tu zmiňovanou vodu, která je vlastně úplně tou novinkou. Já mám tady telefon, nastavím si 15-sekundový odpočet a můžeme začít. Takže 3, 2, 1, teď. Tak, jsem to spustil, já si myslím, že nemusím úplně až tak pospíchat. Je lepší, když si to dám takhle do rukou, do dlaní, pěkně rozmažu a takhle si to vtiskám do pleti. A je to, už mi tady zvoní telefon. No vidíte, je to prostě rychlý. Nádherně ta voda voní a řekl bych, že i se velmi rychle vstřebá do té pleti, protože já jsem ji aplikoval a už jsem jako suchej. A to právě můžete následovat hnedka po tom úplném vstřebání té vody tím dalším krokem a to je prostě nějaký ten denní třeba krém. A já jsem se rozhodl, že vyzkouším ten BB krém místo toho pleťového krému, takže si dám takhle trošku na prsty. Já teda nemám u sebe zrcátko, takže doufám, že to nebude úplně
hrůza děs, jenom protože na sebe koukám tady v displeji od foťáku. Koukejte, takhle je to docela hodně světlý, no ale uvidíme, až to jakoby pořádně zapracuju do té pleti, jak to bude vypadat. Tak já musím ještě takhle trošičku dolů, takhle trošičku na bradu, protože ono přes ty fousy se to dělá samozřejmě špatně. Tak já mám BB krém teda zapracovaný, měl by teda i zmatňovat, to se mi teďkon tak úplně zdá, když vidíte, že se jakoby lesknu, ale není to úplně takový, že bych byl úplně umaštěný, takže myslím si, že není problém, že se to dá krásně nějakým transparentním pudrem třeba přepudrovat, ale řekl bych, že to vypadá docela hezky, že opravdu je takový přirozený. Každopádně určitě to nebude pro nějakou extrémně třeba tmavou pleť nebo hodně opálenou. Myslím si, že na tuto bude hodně světlý. Ale pro takovou normální pleť to bude úplně v pořádku, úplně OK. Já mám taky takovou, spíš takový sněčí tón pleti, nejsem úplně jako světlej typ. A řekl bych, že mě normálně takhle klasicky vyhovuje a že to bude úplně super a asi ho budu používat. Tak a teď se dostaneme k té teda slibované soutěži ze začátku. Zasoutěžíte si o jeden tady ten přípravek právě z té řady Daily Skin Boost Splash. Je to teda ta jejich novinka a jediné, co stačí udělat, je to, že mi napíšete dolů pod video do komentáře, co vy stihnete udělat za 15 vteřin, myslím tím na obličeji, jestli si stihnete třeba z dekorativky třeba jenom nandat hrtinku, nebo jenom řasenku, nebo jenom obočí, prostě cokoliv za 15 vteřin. Klidně to doma vyzkoušejte a schválně mi napište, to jsem teda fakt jako zvědavý. Protože 15 vteřin není úplně jako hodně. A samozřejmě musíte odebírat můj kanál a taky dejte tady tomu videu like, abych tak jako věděl. Ale kdybyste si to nepamatovali, tak podmínky ještě napíšu dolů do infoboxu, takže si to přečtěte a pak můžete komentovat a psát. Už se těším teda na ty vaše komentáře, co stihnete teda za těch 15 vteřin. Jo a jinak mimochodem, ještě jsem chtěl zmínit, že mám na sobě tady do videu tady to tričko, který se může zdát takhle úplně obyčejný, ale je to tričko také z Avonu, je to tričko vlastně na Avon pochod, který se teda bude konat 9. června. A koupí tady toho trička, vlastně máte tu vstupenku na to, na ten Avon pochod a taky tím samozřejmě podpoříte boj proti rakovině prsu. A to tričko si myslím, že se hodně povedlo, i to loňské bylo moc hezké a je to takový ten hezký střih, takovej ten, co je teďkon moderní a já ho určitě budu nosit normálně i na doma a ani bych se nestyděl si ho normálně vytáhnout třeba někam do města. Tak jo, tak to by bylo úplně všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jste na mém kanále noví, tak určitě budu rád za odběr, taky budu rád za like tady k tomu videu, taky pokud se chcete zúčastnit té soutěže. Určitě mě sledujte na sociálních sítích, zejména na Instagramu, kde jsem velmi aktivní každý den a všechny novinky se tam dozvíte dřív než tady na YouTube. A těším se na vás u nějakého dalšího videa, tak mějte se krásně, užívejte letního počasí a někdy zase, čau!